Pojďte mu! Pojďte, Pavlina, Ježíš, nádherný! Zaboj, oj, běž! Kopou si doma. Kopáme na tu podě. Pojď, Andra, pojď! Pojď ještě. To už nemůžou se smerit. To už ani bude bát hlavu. No, se mi skupra je... To už jsem se no? Pětatku má. Zatím má. To je rejná gnozela. Andra, to je. Vidím. A pojď, Marku, pojď ještě. Pojď, Marí, pojď sám klidně. Pojď špatně, pojď sám, měl je sám. Dobré, ale se něco. Půl on jde, ale on nemá. Ještě. Dobré, Štěpánku, dobré. Nebyl, ale těsně. A nebo před ráno. No, ale ještě trošičku si mohl nově jenom jít a... Marí, postav se. No. Tedy hráče. Ještě! Stop!